Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Já tady free a jsem v goldu. Co? Jakýho jsem v goldu? Proč nehraješ na PC? Proč ty nehraješ na iPadu? Nebo tabletu? Nebo jakýmkoliv jiným touchi? Já mám sůčko, jdu kompit. Má gold vlze v rankedech. No, jestli hraje free to play, tak nemá freečka, aby si mohl dávat tanky do topu, aby mohl hrát tanky v rankedech. Protože jak jistě víš, tak v rankedech můžeš hrát jenom tanky v topu. To znamená, že je velice nepravděpodobný, že myslí rankedy, protože na free to play účtu nemůžeš hrát rankedy, dokud nemáš tank v topu. A pokud jsi free to play, tak nějakou chvíli trvá, než nemáš tank v topu. A musíš mít posádku ještě. Já jsem naštřil goldy, utratil v tombolách na Smashera. Whatever. Asi jo, to je jedno. Co jsme vexy? Farma, čísla, mňam. Mě teďka Hyrule nepřištěranou sleduje. Tři, kámo. I want to die. Proč tohle někdy nedělá enemák, když jsem já na ránu? To se jako kluci do... Počkej, to se ta hra jako rozhodla, že to prostě... Čum na to. Ono to je scripted, abych prohrál, sleduj. Sleduj to. Ono to bude scripted, aby toto kávečko prostě postřílelo teďka. Čum na to! Čum na to!
why are we still here? Just to suffer every night. Proč se tohle děje? Proč ta hra vysloveně Goldy se štů, tohleto je další sestřih. Však času je času dost. Pěkně no. Možná to bude remíza. Já vlastně na to byla nadvláda. Já teda moc nevím, jestli chci hrát dál, upřímně. Asi dáme později, jakoby. Tohle je celkem cancer. To jsem jako... Nečekal jsem, že se budou dít takovýhle věci, jako jestli takhle bude celkově jako probíhat gaming na tomhle účtě, tak mě to asi přestane bavit. Protože jako to kvůli bylo tohle. To mě úplně otrávilo tohle, ty vole. Zkusíme nevrůst. Absolutně nic to bylo. A víte, nejhorší je, že to nejsou hráči, ale jsou to prostě boti. Jsou to nějaký prostě účty, které jsou naprogramované, aby se nějakým způsobem chovaly. Kdyby to nebyla nadvláda a bylo to střetnutí, tak ačkoliv za normálních okolností by to ten můj tým vyhrál, tak by to prostě byla prohra nebo remíza. Za předpokladu, že bych měl třeba fakt jako ještě lepší bitvu, třeba 5K. A bylo to střetnutí. A já přišel o win jenom protože ti boti jsou scripted tak, aby se jako nikdy nedostřel. Nevím, je to prostě jakoby celkem ubohý, jestli se tohle to děje novým hráčům. Jako jestli se tohle děje novým hráčům, tak se nedivím, že si cápci chtějí koupit desítku, no, aby z tohohle týru vypadli, protože tohle je skvělá rakovina. Dokud žil, tak hráli relativně normálně, no hráli, nebo padali aspoň číslička. Nestřílili holuby. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.